To těšíme. Tak no a dneska se s Petrem Hříbalem vydáme na 2 místa, atraktivní místa, za malý okamžik do unikátního světelného parku. No ale v tuhle chvíli do Poděbrad. Pojďte. Hezké ráno. Tipy na víkend poskytl portál kudiznudy.cz agentury Czech Tourism. Tady je Snídaně s Novou, dobré ráno, mám pro vás další tip na víkend. Tentokrát jsme vyrazili do královského města Poděbrady. Vedle mě ředitel kulturního centra Jakub Charvát, dobré ráno. Dobré ráno. Vy tady v Poděbradech máte výstavu, která se týká Jiřího z Poděbrad. Koho jiného? Samozřejmě. My si v letošním roce připomínáme 550 let od mírových iniciativ krále Jiřího. A při té příležitosti jsme si nadělili takový malý dárek a opravili jsme expozici, která připomíná krále Jiřího a jeho dobu tady na druhém nádvoří zámku. Jak dlouho ta rekonstrukce probíhala a co všechno v rámci té expozice můžeme vidět? Příprava probíhala několik měsíců, samotná realizace několik týdnů a odkryla, to je asi nejzajímavější, středověké fresky z doby krále Jiřího, které byly dlouho skryty zrakům návštěvníků a samozřejmě i spoustu běžných předmětů, které v té době lidé mohli používat. A kdo nám to sem přichází? Pane králi, dobré ráno. Dobré májové ráno přeji. Tady v Poděbradech se na vaší počest budou konat velké oslavy. Ano, je to tak. Právě na tento víkend vychází 550. výročí vyslání mé velké mírové mise, kterou vedl můj přítel pan Albrecht Kostka z Postupic ke královskému dvoru pařížskému, k francouzskému králi Ludvíku XI., aby představil moji mírovou myšlenku velké, sjednocené, mírové Evropy. To by se dalo říct, že to je vlastně taková praevropská unie. Přesně tak. A je mým velkým potěšením, že i když to trvalo dlouhých 5 století, tak mé myšlenky nakonec došly na plnění. No a teď jdeme na konkrétní oslavu. V rámci té uvidíme kejklíře, rytíře. Od pátečního večera, kdy projde Poděbrady velký průvod po lázeňské kolonádě až na nádvoří Poděbradského zámku, kde bude následovat velká ohňová show, tak bude celé královské město Poděbrady osazeno spoustou dobových praporů, spoustou stánků, které budou jak na náměstí, tak i na prvním nádvoří Poděbradského zámku. Pane králi, a v rámci vašich městských slavností, vašich oslav, bude se konat nějaký třeba rytířský turnaj? No, rytířský turnaj úplně ne, ale po sobotním velkém ranním královském průvodu, který se odebere stejně jako ten páteční na nádvoří Poděbradského zámku, bude velká soutěž, na kterou se nesmírně těším. Bude zde soutěžit více než 10 dobových souborů v dobovém tanci a dobovém zpěvu o moji královskou pečeť. Pane králi, děkuju moc, bylo to vyčerpávající, ať se vám slavnosti povedou, ať se daří. A podíval jsem se na Kudy z nudy a tam jsem si našel, že vy tady v Poděbradech máte i parádní cyklostezku. Ano, Poděbrady protíná Labská stezka, to znamená, že mnoho kilometrů na obě strany se dá z velké části po obou brzích Labe vyjet na kole, ale stejně tak dobře i třeba na inline bruslích nebo se jen tak projít s kočárkem, s pejskem podle vody. Nabízí se Labská stezka, to znamená řeka Labe, co nějaká projížďka po vodě? Ano, Labe tady taky máme a můžete se projet na lodi Král Jiří, anebo si třeba půjčit jenom menší lodičku a na té se projet tak solo a případně, když od té vody trochu odejdeme, tak kousek na břehu máme jedno z nejstarších golfových hřišť v republice, takže je tady toho spousta. Jste lázeňské město, pozvete nás sem do Poděbrad i do lázní? Ano, nabízí se tu mnoho lázeňských domů, které můžete navštívit a příjemně si tam odpočinout a zrelaxovat. A Poděbrady jsou skvělé jen k tomu, ale třeba se jen tak projít parkem a máme tu i mnoho jiných akcí po celý rok, takže všechny srdečně zvu, aby přijeli a užili si Poděbrady. Tolik Poděbrady, já předávám slovo do studia Snídaně s Novou. Ahoj. Tipy na víkend poskytl portál kudiznudy.cz agentury Czech Tourism.